Protože mě tady ten pořad strašně baví, teda aspoň sleduju ho. Hlavně už tady byl, co já vím kdo tady všechno byl, všichni slavní, takže by bylo celkem odvážný to nepřijmout, takže já jsem tady rád. Nemám ponětí, já teda nevím, jestli mám co skrývat, já vím, že pan Kraus vždycky chce někoho nachytat, tak já doufám teda, že mě nenachytá a že budu mít na všechno co odpověď. Nevím, no, jako možná něco v průběhu, co se budu chtít zeptat, ale teď momentálně nevím, no. Těším se hrozně moc, ale jak se cítím, no, trošku nervózně, protože přeci jenom takhle tak jsem dlouho nevystupoval před někým, nebo kromě vyhlášení fotbalisty roku jenom jednou, takže trošku nervózně, ale těším se samozřejmě.